Takže zdravím lidičky, dneska budeme hrát Kingdom Come Deliverance 1, jelikož ta dvojku nemám a snažím se teď šetřit na novou konzoli, takže teď budu natáčet na YouTube a těšte se na tyhle videa. Budu hodně natáčet s Kingdom Come Deliverance a prostě se těšte, dáme novou hru. Chceme co chceme? Tak dáme, co je to. Dáme si normální mod a jedeme na skoro 200 FPSkách. Hrál jsem to chvíli a nedostal jsem se nikam, takže jdeme to teď hrát. Když se protokáže bylo neslo mnohokrát vkládat císařskou korunovaci do Říma. To je velice hezký grafický. Wow. To je super. No tož graficky, je to docela hezký graficky udělaný. Na to, že hraju na takovým, ne slabý, ale hraju na počítači, který nemá jako grafickou kartu teď. Já prostě hraju jen na klasických AMD Radeon a prostě teď, že jo, hraju na noťasu, protože můj počítač by to nedokázal jíst. Graficky je to fakt jako hezký, jako doba asi 1403, no tak to je doba ještě snad Keltů, pokud se nemýlím. Možná to je ještě později, to je ještě možná dřív, později. A já bych to rád chtěl přeskočit, jelikož už jsem tohle cutscénu viděl. Kladuje domov. Tak co, mužíčku, jak to jde? Dobře, dnes to bude hotový. A kde je vlastně Jindra? Potřebuju, aby něco zařídil. Když jsem šla ráno ven, tak ještě spal. Takhle pozdě? To bude tou jeho modrou krví. Spíš tím, že včera zase někde flámoval. Po kom to asi má? Já ho přerazím. Tak toho ochrapu vzbuď. Takže nejspíš, takže hrajeme za postavu jménem Jindra. Tady spíme, ok. Jindro, vstávej. Práce nepočká. Mamo. Koukej vstávat, nebo tě přijdu probrat já, ty kůželína. Slyšíš? Radši bych ho nedráždila. Tak hýbaj z postele. Na stole máš snídaní. Počkat, co to je? Že ty ses... Jindřichu. Kolikrát jsem ti už říkala, že se nemáš prát. To nic není. Je to jen škrábnutí. Že ty jsi byl zase někde zkoušet šermovat. Modli se, aby se to nedozvěděl táta. Víš přece, co ti říkal. Neboj, nebyl. Fakt to nic není. Dobrá, ale jestli se opravdu zraníš, tak si mě nepřej. Gini. A koukej už vstávat, ty lenochu.
Ježiši. To úplně droplo. To úplně droplo ty FPS z Co jste to včera 220. s klukama vyváděli? Že jsi takhle strhanej, Co dáme? Nevím ještě. Tak dáme, že makal jsem v kovu. Ne. Makal jsem... Celý den jsem makal v kovárně a pak jsem ještě s něčím pomáhal Ferickovi s Matušem. Tak snad mám nárok být trochu unavený. Ale stejně mám pocit, že to tvý ponocování mělo co dočinění spíš s tím šrámem na ruce a tím divným pobudou s mečem, co se objevil ve městě. Čemu by mi to bylo? Matěj mě učil střílku. Byl jsem s Blankou, čemu to vadí? Mám, čemu to vadí. Tak se učím šermovat. A co jako? Čemu to vadí? Aspoň se budu umět bránit. Bože, Jindřichu! Víš, co se stane, když by se to dozvěděl táta? Co? Co se stane? Vždyť o nic nejde. Chtěl jsem si to vyzkoušet. Dělej, jak myslíš, ale jestli se to dozví, já tě z toho tahat nebudu. A vyřídíš si to s ním sám. Tak čau. Takže máme jít na lekci fermu, ok. Tak a je to otevřen. Marku, otevřen, dobrý. Jít. Dobrý, utíkáme. To teď nejde. Jakož potřebujeme na nějakou lekci šarmu, co samozřejmě. Takže mám jít za otcem. Tak... no tak nejdřív za otcem, no. Pojď sem, potřebuju pomoc. Čau, otče. To je dost, že jsi vstal. Máme dneska spoustu práce. Dodělávám meč pro pana Racka a ty zařídíš pár věcí. Co přesně? Dochází mi dřevěný uhlí, takže skoč na trh a kup od uhlíře pytel. Potřebuju peníze. To je další věc. Kuneš mi už měsíc dluží za sekiru, kladivo Je, a hřebíky, Kuneš. který jsem mu prodal. Nemluvě o tom, co všechno mi dluží z dřívějška. Běž za ním, ať ti dá aspoň za tu sekiru a kladivo a to uhlí pak zaplať z toho. To je teda radost. Už seš velkej, tak si snad nějak poradíš. Kdyby ne, tak mu vyřiď, že příště přijdu s tebou a ty hřebíky mu tím kladivem osobně natluču do prdele. Ty To určitě rád vole, uslyší. nic. Všechno? Komoří má pro mě na hradě záštitu a hlavici na Rackův meč, jak jsem je nechal zdobit u Rytce v Sázavě. Chceš, abych ti to vyzvednul? Dobře. Uhlí, Uhlí, dluh a záštita s hlavicí. Záštita z hlavice, A ok. pivo. Až půjdeš zpátky, stav se pro pivo. Ale opravdu až po cestě zpátky, ať je studený rovnou ze sklepa. Bez tak se tam stejně stavíš za tou svojí. Jmenuje se Blanka. No jas. Dobrý. Takže teď na co půjdeme? Nejdřív Půjdeme nejdřív na to šermu. Počkej, já nechci. Já potřebuji mapu. Tak, co je tady? Kup na trhu, kup v hospodě, výběr dluh od Kuneše, vyzvedni skalice. Já vím, že tady je ten Kuneš a tady je ten cápek na to šerm. Takže jdeme nejdřív za Kunešem pro peníze. Jelikož nemáme peníze. A dluží nám. Tak tady by měl být ten Kuneš. Nazdar, Kuneš! Zdař Bůh, Kuneši. Co chceš? Táta mě posílá pro peníze. Posílá mě otec pro peníze za sekiru, kladivo a hřebíky. Nic nemám, vypadni. Víš, že táto vydlužíš za mnohem víc než za sekiru a kladivo. Kdyby s tím šel za rychtářem, tak máš pěkný malér. Tak zaplať aspoň tohle, když nemůžeš všechno.
Říkám, že nic nemám, ty parchante. Táhni odsaď, než na tebe tu sekiru vemu. Dobrý, už mě štveš. Počkej, vinař. Dobře, jak myslíš? Vyřídím otci, že nechceš zaplatit a ty mu to pak řekni sám. A už se nevracej. Takže mám zkusit jiný způsob, co dluží. Tak mohl bych vzít to dřevo, ale to nejde. Můžu dostat Něco bych docela snět. Hlad, ale nemám pro tebe, počkej, já se podívám do inventáře. Co jsem vkradl? A co, tak asi, jak si jdu pro tu. Zamčená truhla. Bez paklíče se do ní nedostanu. Ten by mohl mít Fricek. Takže jdeme za Frickem. Čučí, nečučí. Takže, počkej, podíváme se na mapu. Fricek, já potřebuji za Frickem. Takže někde tady okolo bychom mohli ještě jinak dostat. OK, takže ale kde? Ty koně? Na tohle nesedlo, ne? Na tohle? Ne. Já něco moc neumím v té hře, takže mísa. Já nevím, kde potkat. A nevím. Ty jsi kupec, ty jsi vesničan, ty jsi to kupec. Nezeš ty. Ty jsi gambler. Vesničan. Pipku, nechceš se něco naučit? Majstr. Tak co ten tvůj šrám ze včerejška? Okay. Dobrý. Ale matka si ho všimla a měla k němu nějaký řeči. Žádná matka nemá radost, když její syn začne pokukovat po mečích. Kde jsou zbraně, její smrt. Ale otázka je, co chceš ty. Nechci schnít v téhle díře. Chci něco vidět, něco zažít. Takže se chci naučit bojovat. To se mi může hodit. To je slovo chlapa. Dneska máš poslední příležitost, chlapče. Brzo budu muset odjet. Pustíme se do toho? Pojďme na to. Jasně. Dobře, budu čekat na plácku u ovčína jako obvykle. OK. A tam budu rychlej než ty. Ovečko, počkej, já tě potřebuji sežrat. Já tam čekám spíš na borce, než na mě. Kolby včelníka, tak čekáme na borce. Čekáme 3 hodiny. Jo, to zastavím. Tak moje stromany. Můžeme začít. Můžeme? Můžeme. Tak pojď. Dobře. A vzhledem k tomu, že se dneska vidíme naposled, tak mi ukážeš všechno, co jsem tě doteď naučil. Tak já si
Nejdřív se podíváme, co v tobě je. Nikdy nestůj jak prkno, když jde o život. Tak dobře, teď mě zkus trefit. Do pořádného seku se musíš opřít. Nestačí máchat mečem jako vařečkou. Zkus sekat z různých stran. Klíč je v tom být nepředvídatelný. Nikdy se neopakuj. Slušný? Teď to bylo dobrý. Teď to bylo dobrý. Moc dobře. Slušný? Ten špičatý konec není pro parádu. Zkus mě bodnout. Pěkný. Slušný. Slušný. Dobrý. Zkusíme něco jiného. Jeden útok ti každý vykryje bez problému, ale když útoky z řetězí, bude mít soupeř co dělat. Skládej útoky za sebe. Jeden za druhým. To ujde. Znovu. Teď to bylo dobrý. Teď to bylo dobrý. Tak jo, dost. Už mě to nebaví a mám řízení. Poctivě trénuj a vyjdeš. Mistr se z nikoho nestane. Okay. Já se hlavně potřebuji podívat na tu mapu. Tady je zelenář, a tady je kupec. A my, že ho potřebujeme na zatím. To vlastně říkal toto. No, nevím, no, my jdeme za ním. My jdeme zase za asi otcem, jelikož nemáme ty peníze, tak jdeme za otcem. Jsem převařil notěz a zatím jsme neudělali nic. Nebojte, bude víc těch dílů v tomhle jenom než spálit. No to radše ohledně toho, co jsi To chtěl, je dost. Máš všechno, co jsem ti říkal? nemám nic. Byl jsem za Kunešem, nechce zaplatit a vyhrožoval mi. To jsem si mohl myslet. Večer si to s ním vyřídím. Teď na něj nemám čas. Dobrý. Ale bez těch peněz nemůžu koupit ty věci, co si chtěl. Tady máš na to uhlí a pivo. Večer to z toho všiváka dostanu zpátky. Dobrý, dík. Takže 7 těch halířů, jakoby, budu tomu říkat halířů. Takže jsme dostali 7 halířů, takže jdeme koupit to pivo a uhlí. Takže teď půjdeme pro uhlí a potom půjdeme pro pivo a ale pokud to asi ukončíme, jelikož se mi už přehřejvá ta notěz. Čau, pachou jeden. Nazdar. Potřebuji obchodovat. No, potřebuji to uhlí, no. Vložit do košíku. A potřebuji 10. Dobrý, dík. Koně. A jak je zaplatím? Jo, přijmout. Dobrý, dík. A teď jdu pro pivo. Nakupujte, lidičky! Ještě nevím, dej mi chvilku. Tohle je všechno. Nářadí. Já potřebuji zjistit, kde se koupil to tady. Tak dáme si to, ať to mám. Hadry, sukno, brokát, atlas. Jdeme tudy. A nejdeme, jaký jsou to ukazovat. Děláš si
si srandu, Němče? Takhle urážet krále? Jaký pak urážení? Vždyť je to pravda. Zikmund udělal jenom to, co musel. Co musel? Musel uníst krále? Musel ctí vylákat vlastního bratrance Prokopa a uvěznit ho? Musel jsem vtrhnout s armádou těch Tatarů a oblehnout Kutnou Horu? No a jak by ne? Co je prosím tě Václav za krále? Říše se mu rozpadá pod rukama. Německý páni se jmenovali za krále Ruprechta Falckýho, protože Václav k ním nechtěl jezdit ani na sněmy. Německý páni? Zrádci! Proti tomu vašemu králi. Zdař Bůh, Jindřichu. Papež. Zdař Bůh, Matouši. Co se to tu děje? Němec si koleduje. No tak ho chvíli poslouchej. Někdo musí udělat pořádek a říši zase sjednotit. Co je mi po nějakých Rakušákách? A v papežích, aby se dneska čert vyznal. A který je vlastně ten pravej, ten v Římě nebo ten v Avignonu? Nerouhej se, Aleši. Však je to pravda. Václav je jednou český král. A český pánové jsou na jeho straně. Jindřich z Roženberka ať jde k čertu. Podívej se, náš pan Racek je Václavův královský hejtman. Králi zůstal věrnej. A kdyby tě teď slyšel, nechal by tě spráskat jako psa. Jen aby měl ten váš sněm ještě čemu vládnout. Jošt musel prodat Lucembursko, aby tomu vašemu králi pomohl. Jižní Čechy jsou se Zikmundem a ještě nezapomeň vytáhnout Kuttenberg, kde Němci jako ty ohli před Zikmundem hřbet, aby jim zůstaly hlavy na krku. To jo, ale... Pane Němče, tohle nemá cenu. Pojďme se bavit o něčem příjemnějším. Moje řeč? Tohle už nebezpečí. Václav je náš právoplatný král. Němec je kretén. Co naděláš? Já bych možná věděl. Za to si Němec zaslouží dostat za vyučenou. Že jo, Fricku? Máš recht, Matouši. Měli bychom mu dát řádně do držky. Blázníte? Chcete na pranýř? Fricka, neposlouchej. Mám lepší nápad. Když tady Němčík měl ty hovna, vzpomněl jsem si na tu obří hromadu hnoje. Víte, ne? Tu, co má vedle svý čerstvě navápněný chalupy. Myslíš trochu mu tu zeď ozdobit? Jsem pro. No, já bych mu to nejradši celý rovnou podpálil. Ale tohle taky ujde. A co ty, Jindřichu? No, já šel původně tátovi pro pivo a nějaký další věci. Doděláváme meč pro pana Racka. Ale no tak. Naházet trochu hnoje na zeď nezabere přece celý den. A je naše povinnost hájit čest krále. Tak co, Jindro? Jdeš s náma? Sorry, ale já potřebuji jít koupit nejdřív to pivo. Teď nepůjdu, sorry. Ne, že by se mi toho Němčoura nechtělo strestat, ale mám moc práce. No to jsi mě zklamal. Ale co už, zvládneme to i bez tebe. Jdeme, chlapi. Nechápu, jak si tohle můžeš nechat ujít. Příště. Sakra, mě bolí břicho. Dobrý, nepreč. Kdeže je to pivo? Kde je to pivo? Počkat, to se tady. Tady? No však. No dáme to sem, uvidíme. No, je tady pivo, je tady je pivo. Dobrý. To pivo. Dobrý den. Ahoj, Branko. Buď zdrav, Jindřichu. Já ale potřebuji pivo, kde je pivo? Kde je to pivo? Kde má to pivo? Sorry. Já to ale jenom kam. Tamto. Zase jako jasný. Tady je uhlíř. Tady je vaněj. Já bych si můžu sednout, ale já potřebuji to pivo koupit. No koupím. Sorry, vesničanko. Ale já vlastně, no každopádně lidi, já už natáčím docela dost a já potřebuju
fakt nechat odpočinout ten notebook, protože se cítím, jak kdyby to tady teď vybouchlo a hoří mi prsty, takže uvidíme se zase příště a čau.